ráno, kámoš na mě přijde snídaní, jako jsem dělal kuchaře, že jo. Přines takhle položit, říkám, odnes to já to nebudu, říkám proč. Říkám přesně hořký anglický čaj a říkám, no je sladký, říkám, no tak ti přines hořký. A krevetky byste chtěl za ty praky. Říká to, ale jak já ti přinesu mlíko, to tě postaví na nohy. Ti přinesu mlíko, to si to zvaknul, tak na ruční mokrý, ty jsem měl na řepě, aby tě nebylo blbě. Jsem ho naroval do držky, ale říkal jsem asi 100 metrů ke stromu, tam jsem to mlíko vyhodil a to ostatní. Kámoš říká, že jsem šel krmit do verky. Mám díkou paměť. Ty fakt bordel. Druhý den, na večer jsme se šli ožrat, no a ráno to samý. Jakže to bylo na tom mácháči, už to nepamatuju. No. Na tom mácháči. Ale co? Ne s těma holkama. No, na mácháči 3 holky, s kterýma jsem se plus jedno to vychrápal, pak se vychrápal. Počkej, ta spadla do té skupiny těch holek, nebo to byla čtvrtá? To jsem se s tím vyspal, No. z těch 3 holek. A ta čtvrtá byla ve vrchlabě. Počkej, a to byla Bára? Nebo Bára, nebo Luča? Tak s Bárama se vykou, že Lučou se vyspal. A vykou taky samozřejmě. No. Ale pak ve vrchlabí jsem se spustil jako blondinu, já ani nevím, jak se jmenuje, ty vole. To je nejhorší. A to namržané jak dělo, ty vole. Nebylo to padličko, ale. Hra 3.